Aneta Laboutková postoupila v prvním kole ITF Brně přes Lucky Losera Lindu Ševčíkovou. Jak hodnotíte dnešní zápas? Jo, tak docela dobrý, v pohodě. Zápas byl rychlej, krátký, tak jak jsem si to představovala, relativně až na nějaký výjimky, takže docela dobrý. A proti vám dnes nastoupila jiná soupeřka, než měla původně hrát. Rozhodilo vás to třeba nějak, nebo změnila jste kvůli tomu nějak přípravu na zápas, nebo? Vůbec ne, protože já jsem přišla na kurt, přišla tam rozhodčí a řekla mi, že hraju proti Lucky Loser, že Přeladová se odhlásila, takže já jsem to do poslední chvíle nevěděla, takže vůbec. A i kdybych to věděla, tak není důvod nějak změnit přípravu, tu moji přípravu před tím zápasem, tu půlhodinovou rozehru asi není potřeba nějak jako měnit. Říkal jste si třeba něco v tu chvíli, co vám problesklo v té chvíli hlavou, přece jenom pro tu soupeřku to byl první zápas jakoby v hlavní soutěži? No, tak zkoušela jsem si vzpomenout tak nějak trošku, jak hraje, protože se tady známe z těch českých turnajů, tak na něco jsem si vzpomněla, ale nějak jako jsem to neřešila. Snažila jsem se soustředit spíš na sebe, než na soupeřku. Je to váš, jestli se nemýlím, první postup do druhého kola na turnaji, pokud nepočítáme mistrovství České republiky, tak jste spokojená? Jo, samozřejmě, že jsem spokojená. Chtěla jsem uhrát aspoň nějaký bod tady z těch desítek, co tady byly v Čechách, a tak povedlo se sice až na té poslední, ale tak i tak, to se počítá. Jaké jsou vaše další plány potom, když se teďka postoupil do toho druhého kola, jaké jsou třeba další mety? Tak snažit se vyhrát další kolo, no. Jednoduchý.